Můžu. Jako každý měsíc, tak i dnes probíhá... No, tak nic. Hruza. Jako každý měsíc, tak i dnes tady probíhá akce... No, tak jsem to řekla blbě. The best bathroom on the world. The best bathroom. Jako každý dnes, i dnes probíhá... Jako každý dnes, tak i dnes, dobře. Jako každý měsíc, tak i dnes probíhá v pražském klubu Chapeau Rouge další pokračování akce Freestyle Monday. Znova, že jo? Já to stejně se zvořu. Jako každý měsíc, i dnes probíhá v pražském klubu Chapeau Rouge další akce Freestyle Mondays. Tak ještě jednou. Jako každý měsíc i dnes probíhá v pražském klubu Chapeau Rouge další pokračování akce Freestyle Mondays. Mezi dnešními aktéry najdeme mexickou kapelu Los Chilaquiles. Ne? Může. Nejmi do lidi. Jako každý měsíc i dnes probíhá v pražském klubu Chapeau Rouge další pokračování akce Freestyle Mondays. Hlavním tahounem se dnes... Mám to ještě jednou? No, dej to ještě jednou. Jako každý měsíc i dnes probíhá v pražském... Proč jste si za svůj druhý... No, ještě jednou. Proč jste si za svůj druhý domov vybrali právě Českou republiku? České publikum si některé z vás pamatuje jako členy kapely Pablo's Magic Carpet. Co vás vedlo k založení Los Chilaquiles?